Českou republiku trápí sucho i povodně. Přispívají k tomu skanalizované vodní toky, které rychle odvádějí vodu z krajiny, která ztratila schopnost vodu zadržovat. Na stavbu jezu v Děčíně bychom vyhodili 15 miliard korun, za stejnou částku lze v krajině zadržet až 37 miliard litrů vody. My Farnice už od roku 2001 chráníme řeky u nás i v zahraničí. V době, kdy vysychá i Rýn, lze těžko spoléhat na to, že nákladní lodní doprava na Labi bude vůbec možná. Vyhovující podmínky už dlouhodobě nejsou ani v navazujícím německém úseku Labe. A výstavba jezu v Děčíně na tom rozhodně nic nezmění. Dotčený úsek Labe je poslední velkou rychle proudící řekou, kde je zachováno sezónní kolísání hladiny. To vytváří jedinečné přírodní hodnoty evropského významu. Na Labi od Střekováž k moři není žádná přehrada. A proto je Labe jedinou migrační cestou, kterou se k nám mohou dostat ryby až z moře, například lososy a úhoři. Návrat lososa do Labe byl největší zoologickou senzací za posledních 50 let. Rychlé proudění řeky je také podmínkou, aby v Labe přežila Parma, kterou máme v děčínském znaku. Někteří lidé tvrdí, že jest na Děčíně pomůže zmírnit sucho. Tady ve Střekově je hráz ještě vyšší, než se chystá na Děčíně. A ve vlnách extrémního sucha se dá řeka přejít téměř suchou nohou. Představa, že by v takových podmínkách mohla plout nákladní loď, je absurdní. Splavňování nehrozí jen Labi. Máme naději, že vláda splní svůj slib a zrušením územní rezervy pošle definitivně k ledu projekt kanálu Dunaj Odra Labe. Na získaném území by se daly realizovat projekty na zlepšení přírody a krajiny. Chceme o tom rozmlouvat s politiky, místními samosprávami a se všemi, kdo v krajině hospodaří. Chceme krásné a nespoutané řeky pro nás i další generace.